Ahoj všichni, tady je Tom. Doufám, že máte úžasný den. Dnešní díl se jmenuje Záhadní vláci s prodlouženými lebkami. Kdo vlastně byli? Tohle video bude tak 12 až 15 minut dlouhý maximálně, ale já vím, že by si zasloužilo tak celovečerní film na 1,5 hodiny, nebo ještě líp napsat o něm knížku, protože to je obrovský téma a já se k tomuhle tomu tématu ještě vrátím v budoucnu určitě, takže se máte na co těšit. Od pradávna z nějakého důvodu po celém světě bylo praktikováno prodlužování lebek. Tyto národy se podle oficiálně vyučovaného dějepisu nikdy nemohly potkat a přesto se záhadné bizární lebky stále objevují na různých místech celé planety. V dnešním videu vám povím o rozdílech u těchto protáhlých lebek a nakonec zjistíte, že neexistuje pouze jedna odpověď, která je vyučována, ale že je zde více možností. Na začátku si můžeme hned položit několik typů otázek, jako například: byly všechny tyto nalezené lebky z celé planety výsledkem umělého deformování u kojenců, nebo šlo o nemoc způsobující abnormální lebky? Mohlo snad jít o ztracenou dávno zapomenutou rasu? Byly snad tedy lebky záměrně deformovány, aby připomínaly starověké nebeské bohy? Nebo byly starověcí vláci s kuželovitými hlavami mimozemského původu? Další možností je, že bizární lebky byly výsledkem prastaré genetické mutace mezi různými rasami. Záhada prodloužených lebek se prohlubuje a když uvážíme, že v některých různých koutech světa byly přítomni četní mocní vláci s protáhlými lebkami, je zřejmé, že toto téma je velmi zajímavé, protože jedinečný tvar lebek nabízí důkaz kontaktu mezi starověkými kulturami oddělenými obrovskými vzdálenostmi. Král Tutanchamon, kterému se také říkal král Tut, nebyl zobrazován pouze s protáhlou lebkou, ale ve skutečnosti měl hlavu ve tvaru kužele. Jeho původní jméno Tutanchaten znamená živý obraz Atona, zatímco Tutanchamon znamená živý obraz Amon. Král Tut vládl Egyptu jako faraon 10 let až do své smrti ve věku 19 let kolem roku 1324 před naším letopočtem. Někteří spekulovali, že faraon trpěl variantou Antley-Bixlerova syndromu, genetické mutace, která produkuje zdeformované lebky a nedostatečně vyvinuté genitálie. Toto je však jedno z mnoha lékařských tvrzení, pro které nelze najít dostatek důkazů. Genetické testy naznačují, že jeho rodiče byli v příbuzenském vztahu. Zajímavé je, že otec Tutanchamona, král Achnaton, je jeden z nejkontroverznějších a nejpozoruhodnějších faraonů starověkého Egypta. Ten měl také protáhlou hlavu, dlouhý krk, dlouhé prsty, tlustá stehna, ženské boky a další zvláštní rysy. Faraon Achnaton je především známý tím, že změnil egyptský náboženský systém z uctívání více bohů na uctívání jednoho jediného boha, takzvaný monoteismus. Faraon Achnaton řekl, že byl přímým potomkem boha Atona a považoval se ve své podstatě za boha a proto s ním bylo zacházeno jako s bohem. Vědci se domnívají, že faraon Achnaton mohl mít dvě vrozené vady, které by mohly vysvětlit jeho zobrazení na sochách a řezbách s přehnanými ženskými tvary těla a prodlouženou hlavou. Profesor dermatologie na Jalské lékařské univerzitě Irwin Braverman věří, že tvar Achnatonovy hlavy je způsoben stavem známým jako kraniosynostóza, při které se stehy, vazivové klouby hlavy spojují v raném věku a zasahují do procesu tvorby lebky. Specifický stav, nazývaný sagitální steh, je dominantně dědičný. Bohužel tyto vědecké spekulace nelze popřít ani potvrdit, protože hypotéza je založena pouze na diagnóze založené na tom, jak byl Achnaton zobrazován v uměleckých dílech. Ačkoliv těla mnoha jiných faraonů a členů jejich rodin byla zachována jako mumie, Achnatonova mumie nebyla nalezena. Sice byla nalezena mumie s označením KV-55, ale ani u ní se nepotvrdilo, že by Achnatonovi patřila. Někdo totiž zřejmě čirou náhodou přímo z egyptského muzea ukradl bíko od sarkofágu, kde tyto informace měly být napsané. Nefertity byla proslulá svou krásou a během svého života byla velkou královnou a manželkou Achnatona.
Ačkoliv její vláda trvala pouhých 12 let, byla možná jednou z nejmocnějších královen, jaké kdy vládly. O královně dětství není nic známo a dodnes se neví, kdo jsou její rodiče. Někteří věří, že jejím otcem mohl být Ai, kvůli nápisům nalezeným v jeho hrobce, kterého prohlašovali za otce její sestry Mutnodimjet. Sehrala důležitou roli ve změnách starověké egyptské společnosti a pomohla svému manželovi Achnatonovi šířit monoteismus po celé zemi. Stejně jako mnoho jiných starověkých vládců v Egyptě a po celém světě byla lebka Nefertity také prodloužena. Ale i když byla hlavní manželkou Achnatona, tak nebyla matkou Tutanchamona, protože s ním nebyla v příbuzenském vztahu. Obrátíme-li svou pozornost na americký kontinent, najdeme i zde příklady starověkých lidí s kuželovitou hlavou. Kinich Hna Pakal vládl mezi lety 615 až 683 našeho letopočtu. Vládce Pakal byl zakladatelem Majské říše a prvním králem Májů. Byl zodpovědný za výstavbu nebo rozšíření některých nejpozoruhodnějších dochovaných nápisů a monumentální architektury v Palankue. Po velmi dlouhou dobu věci hlavního proudu předpokládali, že král Pakal není nic jiného než legenda a mýtus. Tento názor se však změnil, když byla nalezena tajemná hrobka, která obsahovala ostatky tohoto velkého majského krále. Objev jeho hrobky zůstává jedním z nejpozoruhodnějších nálezů majské archeologie. Největším problémem tohoto pozoruhodného objevu je, že z nějakého důvodu nebyly na veřejnost vystaveny ostatky, ani nebyla uvolněna žádná fotografie kostry Lorda Pakala. Rozhlasový moderátor Kevin Smith prohlásil, že z archeologického týmu, který byl přímo u vykopávek, unikla informace, že Pakal byl obr, kostra byla dlouhá 275 cm, měl 6 prstů na rukou a nohou a lebku ve tvaru kužele. Nic z toho však nebylo řečeno oficiálně a jak jsem řekl, z nějakého důvodu se na veřejnost nedostala jediná fotografie kostry. Jediné, co bylo dodnes zveřejněno, je tato Pakalova maska a z té můžeme těžko s jistotou říct, zda je možné, že měl protáhlou lebku. Záhadnější je fakt, že mexická vláda informace o Pakalovi uzavřela a oficiální prohlášení o jeho kostře je, že se po vystavení na vzduch její stav rychle zhoršil a že nyní jsou ostatky už tak ve špatném stavu. Já tohle vyjádření chápu, ale kdo má všech pět pohromadě, si klade stejnou otázku jako já, proč alespoň nezveřejnili nějakou fotografii nebo lépe video ostatků vládce Pakala. To se bojí, že i fotografie zhorší stav kostí, nebo že mu tím vezmou duši, nechápu to. Tak to byl doposud lehký seznam vládců s protáhlou lebkou, ale nyní se také podíváme na jiné podobné nálezy z různých civilizací. Je zde hned zajímavý příklad nálezu v Hypogeum Hal Safleny na Maltě. V tomto místě jsem dělal video, které doporučuji shlédnout. Tato svatyně je minimálně stará 5000 let a bylo zde nalezeno mnoho ostatků, především lebek s evidentně zvětšenou mozkovnou. Ty byly sice na nějaký čas místními úřady vystaveny pro veřejnost, ale rychle byly zase z muzea odebrány a zamčeny do trezorů, a to bez udání důvodu. Tvar těchto lebek a švů na nich neodpovídá umělé deformaci, ale spíše vrozené vlastnosti. Předpokládejme tedy, že starověcí lidé se chtěli podobat nebeským bohům a záměrně měnili tvar svých hlav. To nás přivádí přímo k záhadným figurkám datovaným do takzvaného období Ubejt, města Ur v Mezopotámii, datované 6000 až 4000 let před naším letopočtem, o kterých jsem vám v nedávném videu také přinesl mnoho informací. Figurky zobrazují humanoidy s hadími nebo plazími hlavami, které byly nalezeny na několika ubajdských hřbitovech v blízkosti Uru v jižním Iráku. Byli snad vládci s protáhlými lebkami dávnými astronauty, kteří byli v dávné minulosti přítomní a uctíváni jako bohové? Pokud ano, bylo by to přirozené, aby ostatní mocní vládci a starověcí lidé napodobovali a prováděli umělou lebeční deformaci. Z toho ovšem vzniká velký problém, který současná věda nedokáže vysvětlit. Umělá lebeční deformace, oploštění nebo bandáž hlavy je forma tělesné úpravy, při které dochází k záměrné deformaci lebky. Toho je dosaženo narušením normálního růstu dětské lebky aplikací síly. Možné způsoby deformace lebky jsou buď protáhlé lebky, vyrobené bandážováním dvou dřevěných plátů po stranách hlavy, kulaté a kuželovité lebky, které se dosáhlo obmotáním lana kolem hlavy.
obvykle se provádí v dětství v době, kdy kosti lebky ještě nesrostly a lebka je více tvárná. V typickém případě začíná bandážování hlavy asi měsíc po narození a pokračuje po dobu 6 měsíců až 3 let. Záměrné tvarování hlavy bylo praktikované současně na mnoha různých kontinentech a časově oddělených kulturách. Příklady této techniky byly údajně naposledy prováděné na kojencích v africkém Kongu až do 20. století, a to na ostrově Vanuatu v oblasti Jižního Tichého oceánu, známé jako Melanézie. O čem ale věci hlavního proudu neradi mluví a vlastně se to podle mě záměrně zamlčuje, je fakt, že sice můžete pomocí této techniky změnit tvar lebky, ale ne skutečný její objem. Takže pokud nalezené lebky, kterých není málo, mají nejen protáhlé tvary, ale navíc mají o značnou část větší prostor na mozek, tak to je jasné, že zde nemluvíme o záměrné deformaci prováděné v dětství, ale o genetickou vlastnost těchto jedinců. Z toho tedy vyplývá, že pokud průměrný lidský mozek má objem asi 1450 cm krychlových a zhruba 1400 gramů, tedy 2% celkové lidské váhy, pak přesně to samé číslo dostaneme, pokud uměle pomocí bandáží změníme tvar lebky. Nic víc, nic míň. Ale já tady celou dobu mluvím o nálezech, které tyto hodnoty výrazně převyšují o 25 a více procent. Protáhlé lebky byly také nalezeny z období Amarna v Egyptě, dále pak v Súdánu, Iráku, Sýrii, Rusku, na zmíněném ostrově Malta, stejně jako na mnoha místech v Peru a Bolívii. V Severní Americe byla tato praxe zvláště dobře známá mezi kmeny Chinook na severozápadě a kmenu Choctawy na jihovýchodě. V oblasti dnešní západní Kanady skupina domorodých Američanů známá jako národ Salish používali lebeční modifikaci, aby jejich hlava vypadala kulatější. Dnes víme, že umělá lebeční deformace u kojenců byla přítomna v mnoha starověkých kulturách, včetně některých z největších, jako je údolí Indu, sumerská, egyptská, olmecká, májská, indská a další starověké civilizace. Nejstarší písemná zmínka o lebečních deformacích pochází z roku 400 před naším letopočtem. V Hippokratově popisu afrického kmene mikrosephaly, neboli dlouhé hlavy, pojmenovaného podle jejich praktikování lebečné deformace. Ve starém světě byli Hunové a Alanové uznáváni za to, že praktikovali lebeční deformaci. V pozdní antice tyto zvyky přijaly východní germánské národy, které ovládaly Hunové. U západu germánských kmenů byla lebeční deformace nalezena jen zřídka. Archeologové, kteří studovali tajemnou kulturu Paracas, která byla na pobřeží Peru jižně od hlavního města Limy kolem roku 700 před naším letopočtem až 100 našeho letopočtu, zde objevili hrobky obsahující kostry s obrovskými protáhlými lebkami. Tady dobře poslouchejte, abyste měli představu, jak vypadá vládní krytí nechtěných nálezů bez konspirací. Vědci hlavního proudu u těchto nalezených lebek vydali doslova toto prohlášení, cituji. Většina lebek vykazujících tento stav byla jednoznačně výsledkem praxe vázání hlavy. Konec citátu. A dál nic. Víte, já čtu pořád dokola to, většina lebek vykazuje, ale co ten zbytek? O tom se nemluví, ale já to dokončím, aniž bych cokoliv musel překrucovat, aby se to hodilo do učebnic dějepisu. Zajímavým aspektem kultury Paracas, který většina badatelů přehlížela, je skutečnost, že šlechta praktikovala bandážování hlavy, aby způsobila deformaci lebky. Ale situace u lebek Paracasů je poněkud jiná, protože našli nejméně 5 různých forem protáhlých hlav. Největší a nejpůsobivější jsou z lokality zvané Chongos, poblíž města Pisco, to je severně od Paracasu. Tyto lebky se nazývají kuželové hlavy kvůli jejich doslovnému kuželovitému vzhledu. A teď to důležité. Testy na těchto lebkách odhalily, že v průměru je lebeční kapacita 1,5 litru přibližně o 25% více než u současných lebek a váží o 60% více. Také oční dutiny jsou výrazně větší než u současných lebek a dokonce i čelist je větší a silnější. Výsledkem tohoto zjištění, který se již v žádném vyjádření vědců hlavního proudu nenalézá, je, že velké lebky vytvořila příroda a ne lebeční deformace. Paracas nesouvisí s žádnou jinou kulturou než s těmi, které v minulosti existovaly v Peru.
Je ovšem možné, že kultura Paracas a egyptská kultura jsou přímými potomky jedné archaické kultury, která se vyznačovala výrazným prodloužením lebky. Někteří badatelé říkají, že v jistých kulturách praktikování lebeční deformace ovládali pouze bohové. Takže kdybych to měl celé shrnout a zjednodušeně říct, co si o tom myslím. Deformace u kojenců může změnit tvar lebky, ale ne objem kostního materiálu, čili mozku. To jsou ty lebky, o kterých rádi mluví vědci, ale existují i lebky, které mají tzv. Mozkovnu téměř o 50% větší než normální člověk a toho nedocílíte, i kdybyste miminku dali hlavu třeba do svěráku. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak mu prosím dejte like a napište mi do komentáře, co si o této záhadě myslíte. Já se samozřejmě budu těšit, že se spolu uvidíme u dalšího pokračování. Mějte se zatím moc hezky. Děkuji všem jmenovaným za podporu, která mi výrazně pomáhá tvořit videa, jako je to dnešní. Jestli chcete podpořit moji práci, tak dejte videu like, napište komentář pod video a sdílejte ji se svými přáteli. A pokud se i vy rozhodnete a připojíte se a stanete se členy kanálu Úžasného světa záhad, tak na vás dnes čeká již 14 zveřejněných exkluzivních videí a v každém měsíci jedno skvělé video navíc plus další výhody. Nezapomeňte navštívit e-shop s merchem, kde najdete trička, plakáty, hrníčky, mikiny a jiné předměty spojené s mým kanálem. Děkuji všem za podporu, mějte se zatím hezky.